Claro. Muito aqui, muito caro. Buenos días, brasileiro. Ah, estou beijinho. Estou beijinho. Sul. Aplica Joan, se não estava escrito ti. Nonino di no. Bus formation předpokládám. Já myslím, že nebude. Ale No, říkám, bus formation předpokládám. to bez formation, jo, takhle, jo, Jasně. tak to bez, jo, to. Discord mi poliká první písmenka. Že to znělo jako Discord teďko možná. Tak jasně, tady žádná strategie asi nebude. Doktor. To je dobrý, aspoň nedostanu kolo. Mám jistotu, že nedostanu kolo. Pokud se nerozpinuju, samozřejmě někde. A nebo nerozcískáš někdy křídlo, vole. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to, no. Macha na první zatáčku hlavně. Jo. Já ti chci. A tady mám tu dvojitou stěnu na slipstream, tak to je hustý. Já mám křížek u Kuby Brby. DRS is now enabled. Tam se jmenuji ceduly na tom prostředku. Vůbec se tam vyprzdí. Tak
Bacha, je tam, síčku jsou tam roztočený tři vozidla. Green flag. This is your final lap of the race. The track is clear. Green flag. Tím bez setupu tomu se šlejalo, tyhle. Jaká ty seš? 11. mohl jsem být 10. Mhm. To je dobrý 10. 11. Trošku natěsno, tam jsem měl tyhle souboje, no. Takže teď bude teda restart? Tak bude restart lobby normálně a 50% závod.